Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 a z našeho let's playe za Aztéky. Jsem se koukal na vítězství tady, co nás, jak bychom ještě mohli vyhrát, protože těch kol už nezbývá mnoho a mé počáteční plány s tím, že budu hrát na víru, úplně tak nějak jako nevyšly. Jsme měli fakt pomalý start tady na tom poloostrově a můžeme vidět, že vlastně Pedro a Kongo, nebo Brazílie a Kongo jsou v pokročilém stádiu vítězství na vědu. Ovšem, Tomiris, Skýtia, ti jsou na tom ještě líp. Jenže, nebo to, že Skýtia je tady. Kde má Skýtia hlavní město, to by mě zajímalo. Pokrovka. A tady má jenom malá města. Tady bude ještě město. Tady musí být město někde. Ne? Nemusí. Jedna, dva, tři. No, nemusí. Dobrý. Takže, tyhle města nás nezajímají. Zničíme. No, zajímají, protože my musíme narušit jejich výzkum, že jo? My musíme narušit ty pitomí spaceporty, ale tady, když nám jde, protože hrajeme na dominaci, tak nám jde o jeho hlavní město. Těch máme čtyři, už jsme dobili, ještě potřebujeme další čtyři, myslím, že. Tři. Naše už máme. A jo, tady to dokonce znázorněný. Potřebujeme Německo, potřebujeme Skýtiu a potřebujeme Gorgo. Nebo Řecko. Gorgo je ono. Nebyla Gorgo v tom, v 300, bitva u Thermopyl, jak ji hrála Lena Headey, co hraje Cersei v Hře o trůny. Nebyla ona Gorgo? Ne, asi ne, připletu, nic. Takže to je naše šance. Ovšem, teď jsem se tady překlikl na náboženství a on už skonvertoval 6 z 8, což je docela jako, ha. Tohle je takový těžký, si myslím, náboženství, protože my je můžeme převzít zase. Jo? My můžeme zase konvertovat k nám, takže on je takový pohyblivý. A nás nekonvertuje. My jsme strašně silní, takže nás nekonvertuje. A nás by musel zničit. To je pak možnost. Vy prostě toho, ty národy, který konvertujete, nebo který můžete konvertovat, konvertujete, a ty, který nemůžete, ty zničíme. No, a pak jsem se koukal tady na záložku skóre. To vedeme, docela s náskokem slušným. Skóre znamená, že pokud žádný z národů nedosáhne do 500 kol jednoho z těch vítězství, mimochodem na kulturu vede Kongo, ty mají hodně turistů, tak pokud ani jeden z těchto národů nedosáhne do 500 kol vítězství v jedné z těchto oblastí, tak zvítězí ten, kdo má skóre. Nevím, jestli vyhráme na dominaci, ale mohli bychom vyhrát na skóre. Že bychom se prozdržovali až k vítězství. Ale to je samozřejmě otázka. Londýn. Co v Londýně? Banku, protože nemáme prachy. Jo, mimochodem někdo mi, jak jsem tady hledal marně uran, tak někdo mi říkal, že to mám z městského státu, protože jsem tam suzerian. To je Brusel a Brusel je zde a Brusel má uran. Výborně, gratuluji dotyčnému, děkuji za bystré oko, neskutečný. Tady ještě druhý. To je kdo? Brusel. Okay. My potřebujeme zničit ještě Německo. Jejich hlavní město, Aachen, ten je tady až, což je docela naprd, protože se musíme probojovat přes Trier a Frankfurt a k tomu se probojujeme přes Zaragozu. Jsi docela jako hodně blbý. No ne, vlastně nemusíme, my máme Rio de Janeiro. Já bych chtěl uzavřít mír s Brazilcem, protože mě začíná trošku to vyčerpání válečný. Minus 8. A to je Kongo. Rio a Recife jsou na tom blbě, ale všichni jsou nespokojení a nebo dokonce vznikají spoury. Tak to bych chtělo. Tady máme špiona.
Špion nemůže úplně nic moc dělat, takže zvedneme akorát takhle. Jsem ho měl poslat do jiného města, sakra, jsem ho měl poslat do Belému, protože tam je ta. A teď je otázka, já nevím, komu to patří tohle. Je to tady napsaný? Continental Appeal of North Brazilia. Brazilia, OK, tak to patří Brazílii, dobře, tak to je fajn. Tak, náš drahý, milý misionář, kolik máš? Jeden spread. No, to uděláme tady. Tak. A obchodník. Opakuj. Stavař. Co jsem chtěl dělat se stavařem? Madrid. Zajímavé, že tady, jak to, že tady nemáme na té rýži to políčko? Tohle máme zabraný, asi máme. Já, jsou tam lodičky. S čím stavařem jsem chtěl dělat sakryš? Bych tak viděl. Kdybych si tak tyhle věci pamatoval, tyhle věci všechny, tak to by bylo asi hodně zajímavý. Já potřebuji sem stejně. To tady ještě opravit. Tak, tohle je náš... To je Werner von Braun. Aha. My ho aktivujeme a to nám přidá 100% na race. A nic se nestalo. Co jsme stavili? Proč se nic nestalo? To je space. OK. Můžeme se vrátit k něčemu jednoduššímu a tím je dobývání. Potřebujeme... Tady má spaceport ještě. Potřebujeme zarazit úplně tím spaceportem. Tady máme vrtulník najde. Jsem slepej nebo? Jo, tady máme vrtulník. Zautočíme na Cundi, což je jediné město, které, jediné cizí město, které vyznává zerismus. Jsem zvědav, kolik to udělá damage. Velice málo. Vyleč se. Děkuji ti pěkně. Tak a zde... Kolik máš? Jeden build. To není mnoho. S tebou toho asi příliš... Tady nám chybí políčko. Tak pojď sem. Hele, vrtulník další. My budeme potřebovat asi na tu Brazílii, takže ho tam pošleme. Ty se vyle česky tady. Tak, tady máme joudu s dvouma buildama. Jak je to tady zabraný? Tady vlastně nikdo není, protože to je všechno rozflákaný, nebo... Jak to chodí, když je to takhle rozflákaný? Opravíme to. Počkej, uvidíme, jestli se tam... Ne, prostě ta populace je... ta populace je možná jakoby jinde, protože je to výhodnější asi. Nebo kolik tady máme jídla? Nula, protože jsme stále ve válce. Ježi. Guru. Předposlední heal ještě. Budeme léčit? Proč ne? Tady to pleníme hezky. Akorát nevím, jestli chci sem, to na mě bude už útočit tady. To už se mi tam nechce moc. Ne, ty tady. Hele, my můžeme upgradeovat už vlastně, a my na to nemáme prachy, ale to je ten problém. OK, kam s tebou? Kolik tady máme jednotek? Tank? Viděla? Vrtulník? A to je všechno. Musíš jít sem, kamaráde. Další stavař. No nekecej, já mám stavařů, tady to je... Staví někdo nějaký ty distrikty?
Vystavíš distrikt. Vystavíš distrikt. Čili tady jsou dvě a tady jsou dvě neighborhood. Neighborhood. What? To je neighborhood. A to je neighborhood. A to je Amsterdamu. Tohle je Plymouthu. To je Madridu. A kde je Plymouth? Tady. Že? Že by? Plymouth. Neighborhood. OK. Přesuň se. Děkuji. Hledání vždycky, kde, kdo, co a jak a proč. Přesuň se sem, protože oni tady mají, ty parchanti tady mají misionáře, nebo co to tam mají misionáře? S válečnou lodí nevím, jestli úplně někam můžeme jet. Že tady úplně jako nic moc není. Uvidíme. Tak, mezi tím, kde on má? Tady má, to se hodí, že až tady. Ježíš, to je tak pitomý, posuň se, kamaráde. Tak. Toč vše zřejmě. Španěl chce mír. Ty prachy by se mi hodily. Horší je, vlastně mi budeme stavět atomovky, tak zvítězíme. Tak my nemusíme dělat invazi k Tomiris. My můžeme poslat atomovky. Teoreticky bychom mohli poslat i nějaký letectvo nebo něco, ale atomovky budou lepší. Ale přemýšlím, co s tím Španělem, protože já Španěla úplně dobíjet nemusím a já ho můžu vycucnout o prachy. A vlastně já přesně ani nemusím mít, protože já to už nechce. Jo. Teď jsi mi to nabízel! What the hell? Kašlu na tebe, šmejde. Člověk chce upravit nabídku a on si řekne ještě míň? No tak to já ho nepotřebuji vlastně pro ten přístup. Co? Ty chceš, abych ti dal Filipa druhého Španěl? No to zapomeň. Jestli někdo bude chtít uran, tak what the hell? On má T-72 nebo co to je? Kde se to tam vzalo? Au. To se čekalo. Celý. My jsme nevytrénovali naši první střeleckou jednotku, ale budíš. Opakujte cestu, pánové. Opakujte cestu. Ježišmarja, pardon, to byl náhlej útok. Ty kráso, to mě přepadlo úplně neskutečným způsobem. V Barceloně. Barcelona. Ole, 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 ole. Vyrajeme. Já bych tady rád postavil nějaký distrikt, ale já nemám kde. Je blbé. Fuck, man. Bomber. Postavíme workshop. Zatím Birmingham musí opravit monument, to je jasný, nemůžeme být bez monumentů v Birminghamu. A zde opravíme taky monument, to je taky samozřejmě jasný. Tak. Tak. Pila by se tu hodila asi, ale on to nikdo, Sao Luis je tak v perdeli, že protože furt jsme ve válce s Brazílií.
Máme druhou bitevní loď. My máme dvě bitevní lodě. My máme dvě bitevní lodě. My jsme námořní velmoc. Kdyby to byl řekl, že z Azteku se stane námořní velmoc? Jo, tak tady mě teda vymňoukli jakoby úplně neskutečně. Povýšíme tě. Dává strašný pecky tohle, jako. Hele, práce pro našeho apoštola. Pojď sem. Parchanti. Kde máme guru? Musíš ho následovat. Musíš ho léčit. To je náš nejzkušenější. Zautoč na ten tank. To je brazilský tank, nebo odkaď? Ne, to je Kongo, what the hell? Kongo se tady najednou zjevilo. Sakry, já nemůžu útočit na ten, na to město, ještě z takové vzdálenosti. To je taky daleko, shite. Tank na to může útočit. A zničíme, paráda. Akorát se přesuneme sem a on na mě zautočí tímhle, to je trošku nemilé. To doufám, že přežijeme. Protože to úplně nevidím zrovna dvakrát růžově. Ne, nebudu dělat korps. Je, my máme tady další kanon. Kecej. Opravujte. Můžeme ostřelovat Kongo z toho, z lodí. Tak, už máme tři urány, jo? What the hell? Brusel se rozšířil, ale schválně, no cože? No jo, ne. Kde jsme si brali to třetí? Jedno, druhý. Nevím, prostě máme tři a budíš. Ach jo. Katolictví tady rozšiřuje. To víš, jo. Chceš zase přijít o ten zbytek, co máš, Viktorko? To doufám, že přežije. Kongo chce mír. Chceme mír s Kongem? Já úplně jako nepotřebuju ty jejich pitomí, teďka ty města už. Tyhle ty dvě chci, že jo? Nic jiného jsem nedobil. 139 za 30 kol a 691. A dám ještě špiona? Jo? Jo, aha, on mi ho zajal. To tady funguje... dá se to... Proč se tohle to nedá takhle jako vzít a roztáhnout? No, škoda. On mi ho zajal. Má velryby. Jo, hele, já jako asi úplně nepotřebuju to jejich město, že jo. Já je potřebuju zadržet v tom jejich vývoji, v tom rozvoji. To se nám podařilo, my potřebujeme hlavně hlavní město, což jsme získali. Válku s tím můžeme vyjít kdykoliv a my potřebujeme asi víc skřípnout Brazilce a teďka jít na sever na Německo. Takže já to vezmu. Tím pádem to, co jsme dobili, je naše. Okej. Okay. Professional sports. A opakuj cestu.
Zde jsme vyrobili bombardér, pokud se nemýlím. Nemýlím se. Ale já tady nemám letiště. Ne, my jsme dostavili spaceport, jsme tady dostavili. Tady stavíme bombardér a ještě někde stavíme něco leteckého. Ne. Já myslím, že tady mám, že mi tady zbývá jeden na bombardér a ono to není. Nevím. Anti-air gun, ok. Machine gun, helikopter, mechanized infantry. Factory, theater square, no to už úplně nemáme. Harbor můžeme teda zde, což nám přidá nějaký prašule, to bude hezký. Stavíme zde. A my máme taky velryby, ne to jsou ryby. To jsou malé ryby, to nejsou velryby, to jsou jenom ryby. Jasně. Tak a zde v Madridu tlachtli, to je super. Amenity. Co bude hodit, to je minus. Okay. Broadcasting. Tak a zde v Kongu housing úplně tady nepotřebujeme. Ty jsi kde? Ty jsi zde. Proč mě? Pojď sem. Prav to. Tak, špiona vyšleme do toho. Do hlavního města, do Pokrovky. Pokrovka. Tak. OK. Do Pokrovky. To znamená, boj tady je zakončen. To je docela fajn. Co není zakončeno je tohle. Zapě, děkuji. Vy se vylečte, já bych mohl udělat korps z těch kanónů. Bych mohl. Přiblížíme se k pobřeží. Uvidíme, co se tady děje. Co se tady změnilo, nezměnilo. Tak, náš guru se musí hýbat. Radši posunu o políčko. OK. Bude asi bolet. To bude bolet stejně, jako když jsme dobývali tamto. Jo, on už nemůže. On je totiž slabý vlastně. To asi nemá ani cenu. Bude muset korpsovat, no. Tohle se opravuje kdy? Kdy to je? Jo, to je tady vlastně. To se neopravuje teďka ještě. A zde máme populaci. Ale pedlajs. Takovou, že tady postavíme tohle, potřebujeme zvednout příjmy trošku. A jak je to s tím letectvem? Já bych docela potřeboval přesunout naše letectvo. Já můžu posunout, vlastně já nemám žádné letectvo, sakra. Počkej, můžu za víru koupit bombardéry třeba. Okay, zásadní otázka. Zásadní otázka, můžeme zde v Plymouthu, kde máme letiště, koupit? Nemůžeme, sakra. Můžu koupit jenom za prach, jo? Jenom za prachy můžeme koupit, za víru nekoupíme. To je blbé.
Za 975 víry moderní tank. To je docela zadarmo. To je docela zadarmo. Co je tohle, sakryš? To jsme neudělali, protože to stálo za prd. Ponorky. Ponorky. Mořský přístav. Nukleární fúze! To chci. Jaderná ponorka. To je artilérie pak upgradenutá, že jo? A víte, že nám to pak boostne spíš to? OK. Open Civic, tady máme Research Lab, 3 Stock Exchange, Nuclear Program. Ano, ano, ano. Budeme muset sledovat teďka. Se posouvá hodně rychle tato Miris. My jsme teda, mimochodem, jak se teda dělá ten... Okay. Mám jedno volný. Co je nový? 50 modern atomic. Tak a... To je dobrý, tohle z toho open borders versus all city states and for influence points per turn towards in earning envoys. Okay. Máme hodně těch obchodních cest, tohle nám docela pomůže. Čtyři housing, dva amenities a minus 8 zlata. Všem městům, které mají aspoň 3 speciální distrikty. Proto jsme měli takový nízký příjem. Zlata. Jak probíhá tady ten výzkum Robotics, nanotechnologie, jak to probíhá? Protože to jsem nikdy nedělal. Co tady on má? Build spaceport, research rocketry, launch Earth satellite. OK, jak se... My máme... Jo, počkej, to je v tom, že jo? Už vím. To je tady, není? Není. Campus Research Grant. Jsem myslel, že to je tady. Tady to není. Bude to v tom. This includes launch district that is required to construct the science vector projects. To stavíme asi v tom, v rámci. OK. Sice nevím teda, jak se k tomu dobereme, ale uvidíš. Uvidíme. Uvidíme součástí výukového procesu. Birminghamu. Co bychom tak postavili v Birminghamu? Co by se tak dalo stavit v Birminghamu? Birminghamu se toho příliš stavit nedá. Eiffelovku můžeme postavit v Birminghamu, jenže to nestíhneme do konce hry. Tady nic asi nového pod sluncem není. Ne. Ty spinky, hezky. Tak, a my se vydáme pravděpodobně, s kým to válčíme stále, se Španělem. Já... Se Španělem můžeme uzavřít mír, teoreticky. A my se potřebujeme přesunout na Němce.
úplně jako asi nechci ztrácet čas dobýváním Španělska. I když tohle bychom si mohli dobít. Tyhle z tyho chudáky. Artilérii určitě přesuneme, tu spojíme. Protože to nemá cenu, aby byly rozdělený už. Jsou slabí sami o sobě. Tak, vrtulník přesuneme nebo tady necháme? K obraně. Necháme tady tuhle tu pěchotu, necháme tady jednu jednotku, asi tady necháme protitankový ty, co, na co se můžeš, moderní, moderní ještě, okej, okay. Vrtulník si vezmeme sebou, ten je rychlej, se aspoň rychle přesune. Tak a náš stavař zde by mohl opravit ještě zde tohle. Byste mohli jít sem tedy, bys mohl pálit, tady se musí stáhnout, protože to nedáváš tak. Jasně, zajali jsme ho, paráda. A no s tebou už neválčíme, takže to je asi zbytečné. Ještě něco, už asi nic. A už máme zase jenom dva urany. Tři urany, dva urany. Jeden uran se nám ztratil. Jeden uran sem, jeden uran tam a pak to takhle vypadá tady. No prosím. Dobrá, já to tedy beru asi šéf. Akorát. Já bych z něho chtěl vytáhnout víc, ale... Počkej, neválčili jsme, ne, má jenom tři města, dobrý nic, ne to. Ale jo, tak dobře, tak to vezmeme. Vezmeme to, tak. Tady to bude bolet. A je to na půlku, tak to je v pohodě, to tam ještě jedno kolo vydržíme. What the hell, co to bylo? Gustav Klimt. Shit, my vznikli někde nepokoje, ne? Fuck, Rio de Janeiro, ne, proč? V Riu. No, ono to docela jako odpovídá si, že v Riu jsou nepokoje. Ty jsi tady, kolik tady zbývá kol? 10 kol, tak to tam... Pustni, 4 kola, dobrý. Pojď sem, ty pojď teda sem. Upgradeujeme tě rovnou, asi jo, proč ne, tak boom, prásk na moderní tank. Počkejte, otázka. Pálit dál na město? Ty kraso. Jsme docela jako, víte kde? Já to musím upgradeovat. Útok na tank. Ale zautočíme na tohle. A tímhle zautočíme na tohle. Budeme pokračovat. Musíme pokračovat v salvách. Nesmíme polevit Brazília. Nemáme čas. Máme málo kol zde. Tak, tady jsme to tak nějak ošéfovali. Sem radši nepůjdeme, nebo by mi ho ještě zabil. Ale on nemůže, vlastně my nejsme ve válce. No, to nevadí. Nebudu to riskovat. Máme další nový tank, takže ho tam hnedka pošleme. To je rychlý jako blázen. On taky ty cesty dělají svoje. Recife. To vy byste nejradši už byli, že jo, to už doválčili. Kolik obchodníka. Je to jasný, že byste nejradši doválčili. Já bych taky nejradši doválčil už s váma, ale... To není úplně potřeba to opravovat, tohle je třeba potřeba si opravovat.
Tam samozřejmě nic není, takže jdeme zpět. Tady to oprav. Tohle je nová trasa, OK. Nová trasa by mohla vést do Birminghamu, protože tam nic není. Nebo do São Luís. Pojďme do Birminghamu. Ne, byla tam cesta, OK, tak nic. Tak a s tebou, Londýne. Londýne, o milý Londýne. Tady by to chtělo třeba něco postavit, asi ať to boostne trošku, když už tam je ta populace. Kde to bylo? Zde, OK. Zase tady, na tom něco, tady se na tom nedá nic stavět. Aha, já myslím, že se tam dá něco stavět. Tam se dá, Jo, že tady prostě můžu něco postavit. Jen tak, jako. I když to není úplně výhodný, ale můžu. Tak já tady už jako nějak asi nic moc stavět nikde nemůžu nic. Ne, blbče, tady můžeš stavět. Jsem to přehlíd. Nazdar, barbaři. Jdeme zpět. Ach jo, tak tohle je docela, to mě nepotěšilo. Ne. Jo, to byl obchodník. To by mělo přežít. Tak, ale přežilo, ano. Výborně. Karel Čapek? Haha. A oni se rozjíždějí. Tohle to je prostě úplně na hlavu. Nám tady vznikne spoura. A oni se rozjedou do ostatních tady okolních měst. A nás v podstatě jakoby neotravujou. To je jako, proč ne, ale já si nestěžuju. Já si teda rozhodně nestěžuju. Jak popravím sakra ten kamp? Jo, to se opravuje už, ale trvá to teda pekelně dlouho. Takže ty kamaráde, vy musíte jet zpět, to se nedá nic dělat. A vy pokračujete. Stavař. Tady to postavíme, protože stejně nemáme nic lepšího na práci. Můžu já plenit? Nekecej. Vidíš to, abych se mohl postavit sem a vyplnit to. S Kongem už neválčíme, takže... A to je daleko totiž, to je... Vydrž tady, prťka. Tohle už máme v korps, tak to nic. Co s tebou ale, stavaři můj, drahý? Tady opravuj, tady zbývá 5 kol, stavíme někde distrikt, tady stavíme distrikt, takže to je tady, že jo. Ne? To tam jdi vyboostovat. A my si můžeme zde akorát tak... získat prachy, není špatný. Sabotovat industriální zónu, není špatný. Já bych chtěl tohle, ale to je 63%. Takže budeme muset ještě na 8 kol to zvednout. Takže takhle. A tady máme toho našeho drahého tavaře, který postaví tohle. Ty by si mohl tady podívat kolem světa a s vámi, mý drazí, milí, se přesuneme sem.
ty prosím tě spinkej. A ty prosím tě, anebo ne, proč jdu takhle debilně? Nebo nespinkej a jdi sem, tak. Dobrý, to myslím, že by pro dnešek zase stačilo. No, plány následující, jedno kolo holy. Plány následující, dobít Brazílii teda. A zaměřit pak svoji pozornost na Německo. Protože to je poslední hlavní město na tomto kontinentu, který ještě nemáme. A pak tedy soustředit možná všechno na Tomiris, protože tam je to docela zlý. Tam je to docela hodně zlý. Kongo kleslo snad, nebo se zastavilo. Máme velký náskok na body. My buď to můžeme my prohráme v případě, že Tomiri z toho dosáhne. Myslím, že Pedra stíháme zastavit to Medis je největší problém, protože je na jiném kontinentu. To je docela zásadní problém. Ale pokud se nám podaří jí zastavit, tak jsme vyhráli, myslím si, že. Ať už na kola, zbývá 99 kol a vedeme dost výrazně, anebo tím, že ji prostě dobijeme. A dobijeme, když dobijeme tady Německo a dobijeme pak Tomiris, tak Gorgo dobijeme v pohodě, asi si myslím. Ale to je otázka, no. Mně se moc nechce na ten druhý kontinent, to bude takový dlouhý lokte. No každopádně, dneska je to ale všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Playe za Aztéky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.